padnu, ale dobrý, v pohodě, tak jo, hele, jdeme nahoru, ty máš zase tu ledničku, na tom se to no, tak to dva dole, pojď tudy dole. Jo, to je dobrý nápad, tak počkej. Ale to asi dobrý, ale to je tak krásný, to bylo.
nebyla, já jsem tam nebylo. To jsem tam nebylo, že zákeřný kručky. Super. Hrci, kde jste? Protože pamatuju, že jsme tam dali počítač.
další hra, to budou kvůli. Language.